Do Mnichova se určitě těším, nejenom protože to je mistrovství Evropy, ale určitě i proto, že Mnichov je město lezení zaslíbené, je to do Alp téměř co by kamenem dohodil, takže je tam spoustu lezců, spoustu lezeckých fanoušků a i z minulosti, kdy se tam konaly světové poháry v boulderingu na místním olympijském stadionu, tak na to mám skvělé vzpomínky i kvůli tomu, že ta atmosféra tam byla přímo magická. Pro mě mistrovství Evropy v téhle sezóně je určitě asi hřeb závodní sezóny, tím, že je to sudý rok, takže neprobíhá mistrovství světa, takže kromě světových pohárů je jediný šampionát právě mistrovství Evropy. A vždycky jsem měl v minulosti na mistrovstvích Evropy spíš v uvozovkách smůlu, že jsem často končil těsně pod tím vysněným zlatem, často na druhém místě, což jsem konečně v roce 2019 prolomil, takže z více do důvodu je tenhle závod v Mnichově pro mě určitě velmi důležitý a z téhle sezóny určitě nejdůležitější. V poslední době jsem vynechal závod světového poháru v Briançonu kvůli covidu. Naštěstí ten timing byl takový, že jsem onemocněl covidem těsně po skončení světového poháru v Chamonix, kde se mi podařilo zvítězit. Protrpěl jsem si společně doma s rodinou covidem a ač forma dlouho ještě po covidu nepřicházela, v posledních dnech už se cítím poměrně dobře. A musím říct, že určitě kdyby třeba to mistrovství Evropy bylo o týden dříve, tak bych se možná i rozhodl jej ještě ze zdravotních důvodů neúčastnit, ale takhle pevně věřím, že už jsem měl dostatečný čas na to, abych se vrátil do formy a naštěstí ten covid nespůsobil až tak brutální tréninkový výpadek. Takže jedu do Mnichova s radostí, s natěšeností a s pocitem poměrně dobré formy. Tento závod v Mnichově bude zároveň i takový první ostrý test té olympijské dvojkombinace, to znamená kombinace obtížnosti a boulderingu. Abych řekl pravdu, těším se na to, bude to takový první test i nejenom toho, že si zalezeme dvě disciplíny v jeden den, ale i faktu, že se otestují nová pravidla nebo nový způsob toho, jak se vlastně ty dvě disciplíny budou sčítat, což bude opravdu radikálně dost jiné oproti té tronkombinaci v Tokiu, kdy se brali jenom umístění a součin těch jednotlivých výsledků. Abych řekl pravdu, si myslím, že jsem takového názoru, že zrovna v tomhle případě té dvojkombinace by ten součin umístění dával větší smysl, nebo spíše lépe zajišťoval regulérnost tohohle závodu. Ten formát, který je připraven na Mnichov, který podle mých informací nemusí být ještě úplně finální, co se týče Paříže 2024, tak je poměrně složitý a uvidíme, jestli budeme fungovat. Ale to, že nebude třeba fungovat v Mnichově, neznamená, že třeba potom nebude v Paříži, anebo taky zcela naopak. Myslím si, že momentální formát, který se navrhuje a ve které se bude v Mnichově závodit, hodně dává tlak na stavěče a to, aby to v úvozovkách postavili správně. Ale uvidíme. V prvních čtyřech dnech šampionátu proběhnou vlastně ty samostatné disciplíny bouldering a obtížnost, což bude opravdu velmi náročné, protože 4 dny bez odpočinku závodit v obou disciplínách, kdy každý den proběhne 1 nebo 2 kola, to bude opravdu hodně náročné a bude náročné vydržet fyzicky, energeticky do toho posledního dne, kdy potom je semifinále a finále samostatné disciplíny obtížnost. Takže i na to jsem se připravoval. Připravoval jsem se na to, abych to celé vydržel a abych měl formu hlavně na tu moji oblíbenou disciplínu lezení na obtížnost.
Určitě bude extrémně náročné se dostat do té osmičky lezců, kteří pak z těch samostatných disciplín postoupí do toho kombinačního finále. Pořád si ale myslím, že určitě bude hrát velkou roli to mít ideálně jeden fantastický výsledek v jedné disciplíně, na což jsem i z tréninkového hlediska sázel. Takže vím, že na to, abych se cítil dobře v lezení na obtížnost, tak prostě musím mít vytrvalost. Ale vzhledem k tomu, že ty cesty jsou dneska i hodně o síle, do takové silové vytrvalosti, jsou tam i opravdu velmi nepříjemné kroky a je třeba být čistě a jednoduše nejenom vytrvalej, ale i silnej. Tak proto jsem se věnoval i boulderingu. Ne nutně tomu té nejmodernější formě, těm koordinátským skokům a dynamice, ale spíš takovému tomu klasickému silovějšímu provedení toho boulderingu a teď je samozřejmě i na stavičích, jestli to ty boulderové tratě postaví do právě toho stylu modernity, anebo tam budou i prvky nějakého, řekněme, konzervativnějšího boulderingu. Takže v přípravě jsem se zatím soustředil i více na toto, i z toho hlediska, že jsem nechtěl trápit ramena, se kterým jsem měl právě z toho přílišného tréninku moderního boulderingu v loni v olympijské přípravě problém a nechtěl jsem se hlavně v této sezóně, kterou vnímám z toho závodního hlediska spíše odpočinkové, zranit. Tak, z mistrovství Evropy mám zatím jenom jednu zlatou medaili, konkrétně z Edinburghu z roku 2019. Mám poměrně mnoho druhých míst, takže určitě je to jako velká motivace. Když závodíme od rána do večera, tak i když se mi velmi líbí tahle idea, že vlastně Mnichov hostí takovou malou olympiádu různých sportů a bylo by pěkné se jít někam podívat, tak přece jenom asi zůstanu buď na hotelu odpočívat, anebo se koncentrovat na závod. Takže spíše se na jiné sporty asi kouknout nepůjdu, i když určitě jít se kouknout na atletiku zní velmi lákavě. Pravděpodobně asi nejnervóznější kolo celého závodu kvalifikace boulderingu je za mnou. V kvalifikaci boulderingu se opravdu může stát cokoliv, občas stačí jedna malá chybička a už je člověk mimo tu postupovou dvacítku. Naštěstí je to za mnou, 7. místo ve skupině, celkově 13. a 14. místo určitě asi není to, čím jsem chtěl začít, ale hlavně, že to je za mnou. Výhoda je ta, že v semifinále ani v případě plichty se tento výsledek nepočítá a hlavně si z dnešního závodu odnáším pocity, že fyzicky na to určitě bylo na výrazně lepší výsledek a na boudru číslo 4 i 5 jsem byl vlastně poměrně blízko topu, což je jeden jediný top navíc už by znamenal, že bych svoji skupinu vyhrál. Takže netřeba se nějak ohlížet zpět, určitě tam byly nějaké chybičky, ze kterých se můžu poučit potom na další kola, ale teď je důležitý na všechno zapomenout a soustředit se na další kolo, což bude obtížnost, kvalifikace a i vzhledem k tomu, že je tohle opravdu čtyřdenní závodní maraton bez odpočinku, tak si nemohu dovolit ztrácet moc času nějakou sebereflexí dnešního dne. Opravdu odnáším si z toho spíše pozitivní pocity, že se mi lezlo dobře, že jsem se cítil silný a příští kolo semifinále, po případě finále v boulderingu, může být úplně jiné. Ale teď, jak jsem řekl, plný fokus na obtížnost a uvidíme, jak to zítra půjde. Moc se na zítřek těším, protože třeba ku příkladu s Jakubem Schubertem jsem si letos ještě na obtížnosti nezazávodil. Myslím, že jsme oba dobře připraveni na tenhle závod, takže určitě velká natěšenost a motivace na další dny. Bronz z disciplíny bouldering. Pro mě určitě velká spokojenost i s tím, že se mi podařilo vyhrát semifinále a na těch finálových boudrech si myslím, že v dané situaci jsem prostě nemohl podat lepší výkon. Řekněme, že první boudr a čtvrtý boudr
tak pro ně jsem se asi nenarodil a asi i kdybych byl v ještě lepší formě, tak by to stejně nestačilo na to, abych vůbec dosáhl zóny. A rozhodovalo se tak jako tak na boudru číslo 2 a 3. A zvláště ta dvojka byla hodně koordinačně náročná, kde jsem sice možná zdánlivě spálil spoustu pokusů zbytečně, ale určitě to ani zbytečně nevnímám. Prostě to bylo extrémně koordinačně náročný, někteří kluci jsou koordinačně přece jenom šikovnější a já jsem ty pokusy prostě potřeboval, abych se v uvozovkách ten boulder naučil. A beru jako cenný, že jsem právě potom už pod tlakem časového limitu přece jenom do toho topu dolezl. A třetí boudr byl určitě nejlehčí z finálových boudrů, ten jediný, řekněme, byl aspoň trošku šálek mého čaje a podařilo se mě vylézt na druhý pokus. A věděl jsem před posledním pokusem, před posledním boudrem, že pokud tam dám aspoň zónu, tak bych byl vítězem, ale vnímal jsem to jako velmi nepravděpodobné, protože to opravdu byl krok, který byl hodně proti mně a zvláště i vědomí, že se to jiným borcům, o kterých jsem věděl, že jsou na tyhle typy pohybů poměrně dobří, tak do zóny nedolezli. Tak jsem si moc nevěřil, nakonec jsem i tam docela spokojený se svým výkonem, aspoň jsem tu zónu atakoval, ale přece jenom od udržení to bylo poměrně daleko. Jinak vnímám dnešek úspěšně i z toho důvodu, že jsem se nějak extrémně snad neunavil na zítřejší obtížnost a i kůže na prstech zůstala v poměrně dobrém stavu. Sice je měkká a relativně potivá, ale přece jenom nejsou tam nějaký díry do krve nebo něco takového, takže nebudu muset lézt zítra s tejpovací pástkou, což je určitě velmi pozitivní. Jiné v kontestu pro zítřek, ti největší favorité se nedostali do bouldrového finále, takže se dá říct, že mohou mít trošku výhodu, řekněme, lepšího odpočinku. Ale já prostě budu se snažit regenerovat co nejlépe a zítra ten čtyřdenní závodní maraton nějak dokončit a co možná nejlepším výsledkem. Druhý den mistrovství Evropy za mnou. Na dnešním programu bylo kvalifikační kolo disciplíny obtížnost. Na to jsem se těšil. Těšil jsem se na i krásně vypadající stěnu. Těšil jsem se i na skvělou atmosféru, protože už na kvalifikaci, což je velmi nezvyklé, opravdu dorazila velká spousta diváků a lezení jsem si na dnešních kvalifikačních cestách opravdu užil. Zvláště na té cestě A, kterou jsem lezl jako druhou a vůbec jako poslední závodník, se rozhodovalo o tom, na jakém místě v kvalifikaci se umístím. Levou cestu A nikdo netopoval. Já jsem jí byl poměrně blízko, ale přece jenom se to nepodařilo, takže tahle cesta zůstala nezdolána. Každopádně postupuji do semifinále z děleného prvního místa společně s Alexandrem Megosem. Určitě si myslím, že dnešek ukázal, kdo je tady favoritem. Jakob Schubert, velký favorit, určitě se taky ukázal ve velmi dobrém světle. I když neskočil v té druhé lehčí cestě ten finální skok do topu, tak určitě bylo vidět, že je ve skvělé formě. Stěna místní se ukázala být tak dobrá, jako vypadá. A těším se moc na semifinále, na finále, které si myslím, že bude určitě velkolepé. Takový cíl dnešního dne se příliš neunavit a zároveň si nesjet moc kůži na prstech se podařil. I díky tomu, že krásně foukal větřík, takže se prsty nepotily. Nemám slov, opravdu obrovská spokojenost. Obtížnost byla určitě můj největší cíl téhle sezóny závodní. Ta největší priorita. A obrovsky si toho vážím i vzhledem k, řekněme, náročným podmínkám dneška, tím, že jsem opravdu cítil poměrně velkou únavu po včerejším boulderingu a hlavně po té semifinálové cestě, která byla dlouhá, fyzická, úmorná a poté, co jsem spadl a do finále sice postupoval z průběžného druhého místa, jsem první hodinu po dolezení opravdu necítil, že bych v tom finále
mohl vůbec něco předvést. Opravdu, měl jsem takzvaně natekla předloktí, taky se té kyseliny mléčné v předloktí bylo tolik, že jsem nevěřil, že za ty 3-4 hodiny, které mě zbývaly do finále, bych to nějakým způsobem mohl zregenerovat a znovu líst ještě jednu cestu na světové úrovni. Naštěstí šlofíček 20-minutový pomohl a i to, že jsem viděl na prohlídce, že ta cesta by mě mohla poměrně dobře sedět, byla taková víc nejistá, hodně patovací, víc těžké místo, trošku odpočinek, těžké místo, trošku odpočinek, tak mi pomohlo, doslova mi to vlilo krev do žil. A už od začátku lezení se mě lezlo hodně dobře, myslím, že jsem neudělal vlastně vůbec žádnou chybu, až možná úplně v tom posledním pohybu jsem místo plus mohl možná udržet ještě ten následující chyt. A když jsem spadl, tak jsem věděl, že to bude minimálně medaile, ale musel jsem počkat na ještě Jakuba Schuberta, který opravdu v semifinále ukázal, že je fantasticky připravený, že má dobře natrénováno. Upřímně jsem nevěřil, že by to stačilo na zlato. Očekával jsem, že Jakub doleze do stejného místa jako já, že bude brát zlato on díky lepšímu výsledku v semifinále. Nakonec u Jakuba myslím, že rozhodla trošku hlava, neměl tu odvahu, řekněme, udělat jeden takový nejistější krok přes hodně nejistou klouzavou nohu. Nakonec to vyřešil silověji, ztratil mnoho sil a i když potom bojoval jako lev, tak přece jenom síly nestačily a nakonec obsadil čtvrté místo. Takže tohle zlata si hodně vážím, i proto, že to je tady v Mnichově, kde je vždycky úžasná atmosféra, zvláště tohle místo, kde bylo zorganizováno tohle mistrovství Evropy, je opravdu úžasný. Je to spousta lesců, kteří byli v publiku a vytvořili naprosto úžasnou atmosféru. Mistrovství Evropy je za mnou, zakončeno stříbrnou medailí, což určitě je třeba považovat za úspěch, ale nakonec ten průběh k tomu finále a to, jak blízko to bylo, tak samozřejmě mírný zklamání je. Určitě si myslím, že bylo na to dosáhnout stejného výsledku minimálně jako Jakub Schubert. Trošku chyba v takzvaném čtení cesty a to, že jsem nechal nohy dele, místo abych tu jednu nohu zvednul nahoru. Ale bohužel i o tom je lezení, někdy je to jakási lezecká intuice, někdy je to trošku šestíčko, ale jinak si myslím, že můžu být se svým výkonem spokojen nejenom s tou částí obtížnost, ale samozřejmě i s boudry, které se mi podařily vyhrát, možná trošku se štěstím, jelikož Jakub Schubert byl jediný, který dokázal topovat boulder číslo 2, ale jinak jsem určitě velmi, řekněme, i pyšný na to, že se mi podařilo jinak v boulderu číslo 1, 3 a 4, který byly spíš v tom moderním dynamickém pojetí, je vylézt na poměrně malé množství pokusů nechybovat, což se projevilo jednak ve výsledkách, ale i, že jsem ušetřil nějaké síly potom do té další disciplíny. Co říct víc, určitě závody byly velmi kvalitní, opět vyprodaná aréna, a moc jsem si to užil, trošku to zkomplikovalo organizátorům, že v posledních 10-20 minutách začínalo pršet, takže jsem měl možná mírně zhoršené podmínky, ale ta cesta na obtížnost byla vlastně v takovém stylu, že si myslím, že to nakonec můj výsledek ani moc neovlivnilo, jelikož se kromě úplného začátku nalezlo vlastně po nějakých oblých chytech, kde ty podmínky, kde ta vlhkost hraje velkou roli. Ale lezlo se pak už spíše prostě po pozitivních lištách, kde se dá poměrně dobře držet, i když je vlhkost vysoká.